milí přátelé, s člověkem je to jako s minerálkou. Je potřeba mít rovnováhu. Prostě... Dámy a páni, prosím, privítajte hostiteľa dnešného večera. Prichádza Jan Kraus. Fuck, that hurt like a motherfucker. Sorry, Chris. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Toto zvláštní antré jsem trénoval několik dní. Milí přátelé, já když piju matony, tak se nemusím ptát, kolik jí můžu vypít. Já ji totiž piju pořád. Pijte zdravě, pijte matony. Minerálku, která vám prospívá.